Mu nechali takový volný průběh, ale tak se všichni drželi. No tam takhle, jak se tě koukají. No Jasmínko. Víš, jak je tady úplně světlejší proti tomu vedle. Ne, to je, počkej, to je kluk asi, to je, teď tam nevidím, to je kouma. Jasmínka je úplně vzadu. Jo, ta spí. A tu má bílou? Ne, To je fakt světloučka. Jo, tak tu tady je už prodaný. Tak to je Herkules. Jo, takhle. To je ten chlapeček, jo. To už se tady pán za mnou vede, říkal, že s ním bude spát v posteli. Jo, až takhle. Výborně jako, tak to bude rozmazlený paňák. Hele, a chodí na jedno místo, koukám, čura. To ještě máte i vy to naučený. Jim to tam dali právě, že jestli se to naučí, tak snad se to Jo, naučí. ty tam byl taky. Byl tam už, jo, vyčural se. No, jo, právě. super šikovný, no tak vidíš to. Že oni potom, když, čekaj, já ti jdu na stranu, Ne, abych tam neměla nohy. Ono potom to mají počuraný, mají to mokrý, věď, a lezou v tom, no, tak